jsem Barbora z budoucnosti. To je ta Barbora, která právě při tom stříhání tohoto vlogu zjistila, že to úvodní, co měla říct předtím, než uvidíte následující klip, tak sice řekla, ale asi nezmáčkla nahrávání, nebo co? U jednoho videa jsem nezmáčkla nahrávání a u druhého jsem měla otočenou čočku na druhou stranu. Jsem nahrávala na tu zadní kameru, takže musím to nahrát znova. Takže v tomto vlogmas jsem vás chtěla provést mojí kanceláří a potřebovala jsem uklidit a potřebovala jsem udělat další věci, takže teďka se vrátíme, teďka půjdeme zpátky do minulosti a tam uvidíš Barboru, která rozhodně nemá make-up. Pravda, že nemá ani tenhle pupínek, to je zase jako lepší, no. No nevadí, takže já jsem vám chtěla provést po mojí kanceláři, ukázat vám, co kde mám, co třeba tě může inspirovat, jak si to můžeš ty zorganizovat, nebo vím, že vás tahle prohlídka taky zajímala, takže a strašně moc děkuju za vaše zprávy, za vaše komentáře a zprávy, když chcete ode mě vidět něco konkrétního, protože to mi dává jakousi představu toho, co chcete ode mě vidět a proto to pak můžu natočit, takže doufám, že se vám tenhle ten vlog bude líbit a teda. Dobré ráno, omluvte můj zjev, já jsem zhůru o 4. To znamená, že jsem spala velmi málo a jsem zhůru proto, že teďka je zrovna ten týden v tom měsíci oslavy ženství. Takže jsem moc toho nenaspala, ale nevadí mi to, protože jsem plánovala jsem si, zapisovala jsem si. Byl to vlastně hezký ráno, takový klid byl v domě, že jo, Maty ještě samozřejmě spal a dělala jsem si vision board a takový, takže jakoby využila jsem toho produktivně, toho, že musím být zhůru, ale vypadám teďka takhle. Takže omluvte můj zjev, já se samozřejmě, takhle to nebude. Ale mám olej ve vlasech, asi tak půlku lahvičky oleje, protože si je chci dneska pořádně umejt, aby jsem jim měla hezky fluff. A uděláme spolu tu prohlídku té kanceláře, já jsem si ji tam trošku poklidila, tak jako porovnala ty věci, jak bych chtěla. A je to tam vyvoněný, tak ještě já se vyvoním, jakoby já mám sice za sebou sprchu, mám na sobě čerstvý pyžámko, tohle pyžamo je prostě nejlepší, nevím, odkud ho mám. Ale je to pyžamo, když vím, že mi nebude dobře, což jedno za měsíc mi sakra dobře není, tak je to přesně to, do kterého já vklouznu, musí být čistý a musí mi být příjemně. Nechtěla jsem natáčet dřív, než bude Maty vzhůru, protože samozřejmě, abych ho nějak nevzbudila, on někdy to lehký spaní má, tak jsem. Jak říkám, tak jsem jen tak čelila a teďka jsme si udělali čajček. Ono už je docela dost hodin, ne? Už bude tak oběd. Já vůbec nevím, já nemám představu. Uklidím koupelnu, pak si umyju vlasy, pak si dám toho šlofíka. Ale ty vlasy bych vám nechtěla ukazovat v tomhle vlogu, takže to možná bude nějak na přeskáčku. No zkrátka, já si ještě vypiju tady ten čajček a půjdeme do toho mýho ofisu. Venku je teda fakt anglický počasí, což mě nevadí, mě to vyloženě vyhovuje. Jednak se nemusím hrnout ven a nemám špatný pocit z toho, že nejsem venku. A jednak, protože když je listopad a ty seš v pyžamu, když je 11 a je všední den, tak si myslím, že je lepší, když tam venku úplně hezky není. Protože s tím já hodně bojuju. Když mi není dobře a venku je hezky, tak jsem vyloženě načuřená. Takže já jsem si dala zatím do vlasu masku a aby jsem neměla tady ručník, tak jsem si říkala, že to udělám takhle vtipně. Já tenhle ten šátek úplně zbožňuju a většinou si ho umím dobře nastylovat, tak jako teďka se mnou vydržte. Nejsme tady kvůli mému šátku nebo kvůli mým vlasu. Takže jsme u tady té výstavky. Takže když to vezmeme z kraje, co jsem si sem dala, tak tady mám den dětské kučika. Jo, tak tohle jsem vyhrála s Maxíkem, tady tu cenu. Když jsme byli na svých prvních závodech mezinárodních v Polsku v roce 2005, 27. až 29. května 2005. Nemůžu uvěřit, že je to takových let. Mně to přijde včera, jako já si pamatuju, jak jsem tam byla, teď tam vlajku jsem tam viděla, připadala jsem se strašně důležitá, strašně hustá, jako. A hrozně samozřejmě mám potřebu si připomínat, jak to celé začalo. Ta moje jezdecká kariéra, trenérská, takže tohle to ještě mám nějakou připomínku tady a to je asi všechno. A k tomu se dostanu. Takže to je taková moje připomínka na den, kdy jsem byla na sebe asi poprvé hrdá, že jsme to nějak přežili, protože na to jsme vůbec nebyli připraveni takhle daleko jet s poníkem a rodiče nic neznali vůbec. Já jsem znala jenom malinkato a vyrazili jsme prostě, protože nám někdo, komu jsme věřili, řekl, to bude super, tam jeďte, jo.
On říká, tak jo, tak bude výlet. Takže rodiče všechno zaplatili a jeli jsme, jako bylo to plný zážitku, teda rozhodně. Takže na to hrozně ráda vzpomínám, protože to byl náš takový první výlet rodinný, závodní a bylo to plný zážitku, bylo to super. Potom tady mám cenu komise všestrannosti Barbora Žáčková od České jezdecké federace. To je cena, co se mi sem asi hodí, že je taková elegantní. Ne, samozřejmě je to pro mě podsta, když vždycky, když jsem dostala nějakou cenu od federace, tak to pro mě byla podsta, protože jsem měla pocit, že mě budou brát trošku víc vážně a že můžu se s nima bavit třeba o nějakých změnách. A taky zase je to připomínka toho, že tady nade mnou je nějaká federace a že je potřeba, pokud chci změnit pro koně jejich zázemí, když sportujou, tak tam se většinou dějou ty nejhorší věci. Tak je to připomínka, že pořád to není jenom o tom, že já něco chci a že je nás hodně, který chceme tu stejnou věc pro ty koně, ale že se musím stále ještě domlouvat s federací, jako je tahleta. Tak, potom tady mám vánočního koníka, že jo, a to musí být vždycky nějaký koník. A potom tady mám Musk & Citrus difuzér, novej. No, ten tak voní, jak je tam mask, tak já jsem z toho úplně hotová. A je pravda, že tohle ta místnost je vlastně dost velká. Je tady pořád trochu ozvěna, že tamhle mám jakoby tu šatnu, tady je ta kancelář. A fakt každý ráno, když sem vlezu, tak cítím tohleto. Takže nemusí člověk, já jsem si říkala, no tak jako na tenhle ten prostor potřebuji asi takovouhle svíčku, jo, a asi takovejhle difuzér, jako je ta kytka, co mám vedle zrcadla, ta sušená, jakože křáky prostě šílený. Ale ne, fakt to voní moc hezky a je to cítit. Pak jsem měla ještě jeden, který byl ještě silnější a ještě menší, ale ten byl do 3 dnů pryč. Takže možná jsem tam neměla dávat všechny ty tyčinky, nevím. No, potom tady mám, jak jsem říkala v nějakým jiném vlogu, tak tady mám tenhle ten difuzér, který teda vypouští páru, to nevím, jestli je vidět. A ten je naplněné, jednak mi teda zvlhčuje tady vzduch, takže když tady hodně mluvím, tak aby mi to bylo příjemný, protože si topím, že jo. A dávám tam tu 1/30 těch 1/30 bylin, který mi zkrátka nějakým způsobem pomáhají, tak je to takový mentolový, takže všechny ty vůně, jo, teď jsem zapálila i tuhle tu svíčku, o které jsem mluvila, to je jako velká síla, ale je to furt příjemný, nebolí mě z toho vůbec hlava, je to jako takový, co to tady voní, je to takový mix, ještě mi tamhle hoří jedna svíčka, takže je to takový jako příjemný mix, který k sobě ladí a vyhovuje mi to. Nic se jako netluče se spolu. No potom tady máme teda stromeček, že jo? Proč nesvítíš, kluku? Ty svítí, kluku? Že já si na to posvítím, to je hodný. Tak, takže stromeček, dekorace, jasný. Tak, jdeme dál. Potom tady mám čištění. Nádherný čištění. Zpracování těch detailů. Já nevím, jestli jsem to ukazovala, když jsem se to tady zařizovala. Ale sleduj to, jaký krásný detaily to má, jak je to zpracovaný. Já jsem z toho úplně uvařená, je to strašně příjemný. A rozhodně takový čištění musí mít i Frey. Jo, to jsem si kupovala vyloženě jako tady na dekoraci. Všechno to je čištění, to je taky hřbílko na čištění. A mám to v takovýhle malý přepravce opět z Dekoseko. Potom tady mám právě bandáže, který jsou značky HKM. Jsou na poníka, jezdil v nich ještě poník a pak už, že jo, Frey je prostě 30-metrová, protože já jsem 15-metrová, takže má dlouhý nohy a nejsou jí, jsou jí krátký. Ale jsou pořád ty bandáže, prostě nosil poník. Vlastně měla i Frey, než jsem si říkala, proč bych se s tím trápila, když to není tak, ještě bych potřeba prostě takovýhle kus, třeba by ta bandáž měla. Jo, takže jsem se s tím přestala trápit a říkala jsem si, béžový bandáže, vyhazovat je nechci, mám na ně vzpomínky, mám k ní citovou vazbu, tak si je dám tady jako dekoraci. Tak, potom tady mám jezdecké rukavice, ale jezdím v nich na motorce, protože ještě pořád mám ty svoje jezdecké koňské rukavice, rekly v dobrém stavu a hrozně se mi líbí. Jako myslím si, že k šatům v létě klidně můžou být, nebo tak se mi to líbí, jo? Když si prostě vezmu tyhle tu helmu na tu motorku a k tomu tyhle ty rukavice, teď mám nějaký třeba hnědej pásek, oh,
tak jako jedeš a sluší ti to a tak si to jako užíváš, jaký je ten teplý vítr, jaký je to příjemný. Takže to mám tady, to není tak úplně výstavka, to spíš jsem neměla kam to dát. Tady mám další zbytek čištění a zde rukavička, druhou jsem ztratila, takže jsem měla přesně jednou, vypadá to tak, no, to jsem asi chvíli s ním používala, no, ale jednu jsem ztratila, prostě nevím kde, takže ještě rukavička tady, kdybychom těch rukaviček měli málo, že? No, tady zase tyhle ty nádherný kartáče, prostě, to dělají ty detaily, všechno dělají detaily, tak bomba. Tak, nevím, jak to sem patří, tak, hřebínek, tak, potom helma, Charles Owen na koně. Bohužel už není v Čechách k dostání, takže já vůbec nevím, co budu dělat. Mně se prostě líbí nejvíc tahleta, přijde mi tradiční. Takhle podle mě má vypadat elegance na koni. Jo, má to tady z toho hnědy zase tady z ta hnědá roubéžová barva toho řemínku. Mašle vzadu, přijde mi to nádherný, jednoduchý, elegantní, takhle se podle mě má člověk na koních oblíkat nebo stylizovat, protože na tom nemůžeš udělat nic špatně, na takovýhle hlavně. Ale bohužel není. Když mi se nelíbí tyhle ty jako trendy, všechny třpitkatý, nebo tak ty třpitky by mi ještě nevadily, většinou to jako bije strašně do očí, anebo je to prostě najednou tady nějaká třpitka, jo? Kdyby to aspoň teda bylo celý takový perleťový, nebo no mám problém prostě. A tady je krabička koníkatá a v ní něco je, to vůbec nevím co. Je, nekecej. Je, no tak to jsou ale moje závody, že jo. Teď badminton to jsem asi komentovala, to bylo taky vtipný, jsem dvakrát komentovala nějakým Eurosportu. A prostě, byla to zkušenost, no. Tohle je z Evropy ve Skotsku. 2011, tohle je taky z Evropy 2011. Tady Barbara Žáčko a Maximo Kopilot. To je sestřih mě a poníka, mě a Maxíka. To já nevím, jestli to máme na čem přehrát, to asi nemáme. Tady badminton, další mezinárodní závody v Anglii, ale kapesníky, to se může hodit. Jasně, kdy jsem si je tak mohla kupovat tyhle ty kapesníky? No tak co s těma kapesníkama teďka tady? No tak to potom vyřeším. Jo, prostě kde jako v té hlavě vznikne, že do takovéhle slavnostní krabičky, jo, já jsem v tom měla kapesníky, já si to pamatuju, to byla krabička na kapesníky, to jsem měla ve svém třetím bytě. Tam jsem měla na poličce hnedka takhle tuhle tu krabičku, ale proč je tam tohle? Možná když jsem se sem stěhovala, takže jsem to našla, já nevím. To je problém toho, když tvoříš spoustu videí, tak už úplně ztrácíš pojem o tom, co jsi kdy dělala, jo? Protože prostě mluvíš o včerejšku, mluvíš o za 14 dní. No, no a potom, takže tohle to já to uklidím. No a potom tady mám teda vzpomínky. Samozřejmě značka Hermé je jezdecká. Ne, výhradně jezdecká. Já tam už asi nejsem ani vidět, viď? Není výhradně jezdecká, nabízí i potřeby pro koně, podbřešníky, dečky, oblečení pro jezdce. A je to takový můj sen mít nějaký základ. Prostě jakmile je něco Hermé, co si můžu dovolit a zatoužím potom, tak si to koupím. A tohle je vzpomínka na to, v podstatě, i se mi líbí ten jejich branding, tak jednoduchý, oranžová, taková silná barva a černá samozřejmě, taky silná barva. Velice jednoduché, že to je taková jenom dekorace, jako tady spíš pro mě, než pro další. No a třmen. Zase vyhoď třmen. Víš, kolik stojí třmeny? Ale to jsou určitě nějaký dobrý. A to určitě nemůžeme nikdy zjistit. No, tak teď jsem si to udělala. Tak, takže třmen nevyhodíš, že jo? Zase vzpomínkové, byla jsem přesně na těchhle z těch závodech, všech jsem v nich jezdila drezury, takže to je moje vzpomínka. Křáky, zrcadlo jste viděli. Takže dál tady máme okno, tady máme teda jeden ring light starý a ten jsem si říkala, že bych dala
někam tady k tomu stolku, protože někdy, já tam mám všechny líčení a vždycky, když je tma a musím se nalíčit za tmy, tak prostě musím si to všechno nanosit sem tady k tomu pracovnímu stolu. Takže to asi nějak vyřeším tam. Nechala jsem se tady koníka, Sobíka jsem dala na druhou stranu, to vidíš. Tenhle ten ringlight jsem dostala loni od Ježíška, je úplně skvělej. A potom mám tady systém nabíječek, jo. Tohle je nabíječka na telefon, na počítač a na hodinky. Tohle je magnetický, takže je super, že mi to nikam nesklouzne, protože když si to dáš takhle sem, tak to má tendenci jako takhle sklouznout. Takže to je perfektní. Tady mám tady tu chobotnici, že jo, trojnožku na telefon. Tohle je prostě, na tomhletom jsem zase vybudovala všechno. To je držák z IKEA, asi za 50 korun, jo. A postavíš telefon, dáš ho takhle na parapet a můžeš natáčet a povídat o tom, jaká je tvoje message. Tak, potom tady máme samozřejmě mikrofon na podcasty a na nějaký videa. Tady mám poznámkový takový blog, deník, tuška, že jo, myš, počítač, židle je zisku, ale nevýhoda je ta, že já jak na ní sedím hodně, tak už ji mám nějakou jako, no to teda nevypadá, jo, ale je to jako prosezelý, takže kdybyste měli někdo nějaký tip, co dát, si tam dám nějaký polštářek, ale jako jak si tu židli udělat trošku lepší, ona je prostě krásná, jo, já si nechci kupovat právě nějakou jako, takovou jako má maty pomalu, jak na herní nějaký videa, ale jak jsem na ní seděla teďka před tím, než jsem uzavřela celý rok hodně, tak mě prostě hodně tlačí, no. Potom tady mám teda teďka zrovna připravenou teplou láhev, protože jsem byla, jak jsem říkala, tak mám teďka svůj týden. Dál tady máme brýle proti modrému světlu, Eirim, potom tady máme tenhle ten spray, opět na léto nebo při léčbě akné, když ráno vstanu, udělám si káves, vezmu si tohleto světýlko a mezi těma jednotlivýma programama si stříkám tenhle ten spray, moc mi to pomáhá, to je to červené světýlko, už jsem o tom mluvila stokrát, tohle to je čistítka na brýle, diář, vlastně nějaký notes, knížka o jezdectví. Tady mám ještě nějaký. K úspěchu vedou maličkosti. To, jak začínáš svůj den, jak sobě mluvíš, s kým sdílíš svou energii, koho k sobě vpustíš. To všechno může změnit tvůj život. To jsem rozdávala na party Female Boss. Nějaký další věci, co jsme k tomu měli. Složky. No a v podstatě takhle plný složek a různých papírů je i tahle ta skřínka. Nejvíc používám tenhle ten šupík, kde mám teda Gallery Voice, kvůli tomu, že právě si potřebuji vždycky před vysíláním připravit hlasivky, takže toho mám zásobu, tušky, flešky, potom mám takovýhle krásný, omluvte moje nechty, dneska na ně dojdu, takovýhle krásný sponky na dokumenty, vizitky, guma, sluchátka, mazátko na ruce, relaxační olejíček, vždycky v 5 mi zazvoní budík, od pondělí do čtvrtka, protože pátek a víkendy, pátek už je víkend, jo, takže to nepracuju, snažím se, nebo dělám jenom věci prostě extra jednoduchý. Takže v 5 mi zazvoní budík, já si tohle namažu pod kolena, na zápěstí, dozadu na krk, za uši, nějaký barvičky, nůžky a zapalovač na svíčku. Tady mám teďka připravený čaj, který jsem už udělala, že je studený. Ten jsem si uvařila už včera do takový velký konve. Takže to tady popijím, svíčka, dubovky. Dále se přesouváme. Takhle vlastně já, když přijdu ráno, tak takhle tohle to vidím. Takhle sem přijdu. Tak, tenhle ten obraz, bohužel nevím, odkud je, nevím, mám ho strašných let, jako třeba 15 let určitě. A pořád čekal na svůj čas. A já jsem hrozně ráda, že jeho čas konečně přišel. Prostě ten, když se... To jsou ty věci, no, že kdybych si řekla, tak nějaký obraz, koň má, ať mám, ne. Ale tenhle ten obraz má příběh. Já jsem ho dostala, když jsem ještě žila u rodičů. No, to je ještě starší ten obraz. No, tak to mi koupili rodiče, no, nevím už kde. Sedačka pro pupítas, zase ráda bych, buď to si setel z té osuška, jo. Už víš, jak z toho zvoní tě, no, občas. Tady tu osušku, vlastně jsem chtěla, aby to byla deka, nějaká koňská, ale nesehnala jsem nic takhle simple, takhle jednoduchýho, aby to mělo přes sebe nějakou grafiku jezdeckou, nějakou equestrian, ale jo, něco jako je tenhle ten polštářek. Tenhle polštářek taky nemožný sehnat, taky nevíme. Ten jsem dostala spolu s tímhletím obrazem totiž. Takže prostě nevím kde. No, jinak sedačka je z IKEA a je teda hlavně pro pupítas, nebo když si ráno dávám káves a chci se natáhnout. Třeba dneska jsem tady v ty 4 takhle byla rozvalená
od 4 až do nějakých 10. Tak, palmička, kterou jsem zatím nezabila, pojďme si plácnout. A potom tady mám nějaký ty věci na make-up, ten můj make-up stolek, zrcátko, štětce, věci, co používám úplně na denní bázi, kapesničky, tady je ten malý odpaďáček, který nevím absolutně, jak vyčistím. No. By ubrousky, když se maluju, tak abych nemusela odbíhat, když mám v ruce od make-upu. No a tady jsou misky pro čupítas. Musím říct, že teda mě hrozně, tohle je jako, co myslíš? Květináč, no, obal na kytku, jo? Ale já do toho dávám psům vodu, páč se mi to líbí. A oni z toho pijou hrozně rádi. Dejte mi schválně, kdo máte psa, jestli váš pes radši pije z konve a z květináče a z věcí, ze kterých nemá pít, než ze svý vlastní misky. Tak, a potom mám takovýhle krásný, to taky z dekoseku, všechno. Všechno prostě, co tady v podstatě vidíš, samozřejmě tohle to ne. Ale i ta krabička třeba na ty kapesníky a tady ten podnos, ten malý tác, no a tyhle ty jsou super, akorát velikost pro ohaře, jo, že jako vejde se do tohoto to krmení a jak je to pogumovaný, tak jim to neklouže, takže a opravdu mám je zase, kupovala jsem je od mamky, já nevím, před půl rokem, no, je pravda, že je teda po každém krmení meju, ale pořád vypadají moc hezky, nereznou. Tady mám samozřejmě skříně, kardigany, protože je mi zima, no. Tak tady mám to křesílko, na kterým si velice ráda hovím, protože mám takový výhled na to celé svoje království, jo. Takže to je křesílko, odkládací stolek s knížkama, moc mě baví tenhle ten, to je ta redukovaná chytrověc kocourková dětka bylinkáře. Tam se dozvíš o tom, který bylinky jsou na co. Je to hezky napsaný. Odřenina třeba, jo? Držkopát na kole, vedlok, odření, předlok, ti vidíš to? Jo, takže je to hezky napsaný, dá se to číst a dozvíš se plno zajímavých informací. Tady časopis, co jsem stála od mamky, stále jsem ho nepřečetla, no, ale dostanu se k tomu, mami, dostanu se k tomu. Tak a tohle to je zbytek teda mý kanceláře. Brejle jsem, samozřejmě ano, se dá na ně prach, ale nosím je daleko víc, když je vidím všechny pořád. Když jsem je měla v nějaký skříni, tak vždycky byly za sebou nějak a mě se pro ně nechtělo šahat a lovit to, takže jsem nosila celý léto jenom jedny. Samozřejmě ty růžový, ty jsem měla jenom na hijab, jo, vyloženě. Ty jako nejsou to. No a potom máme tady tyhle ty vůně. Tyhle ty vůně budu stříkat i na dárky. Až zabalím ten dárek, tak ten dárek bude vonět. Tady je teda ta 1/30, difuzér. Tohle to už se bohužel nevyrábí, tohle jsem koupila tam, kde jsem si kupovala šampony na bezvlasy, nebo máme rádi vlasy, nevím. Kitka, Garden, zásoba svíček a nějaký cingrlátka a to je úplně všechno. Musím říct, že jsem fakt dost unavená, půjdu si dát hned potom toho šlofíka, protože teďka tady ta část videa, i ta poslední část videa, asi, jestli nepůjdu do nějaký to rande nebo něco, ta se bude týkat, omlouvám se, pokud je vám to nepříjemný, tak můžete klidně přeskočit na konec, nebo se uvidíme zítra u dalšího videa, ale je to přirozená věc, je to pro mě moje téma, který já zrovna řeším, a je to, týká se ženské periody. Tohleto téma bych neotevírala, pokud bych vám nechtěla říct pár tipů, pokud máte takové bolesti, jako mám já, a tak bych vás ráda vyzvala, jestli byste mi neporadili něco. Já mám od dětství s tím problém, že když nastane ten týden v měsíci, tak mám velké bolesti. Den, dva, někdy tři. Což ty bolesti by ještě šly. Ale já mám dost často i pocit na omdlení, na zvracení, opravdu mi není dobře a i se jako nemůžu dejchat, jo, úplně je to něco, co já vůbec neznám. Já nejsem stresář, já jsem v pohodě, já když mám závodit, skákat největší překážky, no tak to prostě s pokorou, ale mám nějaký plán a to, víš, jako nejsem jako nějaká, ty aby to jako vůbec, nejsem jako moje emoce
ty pozitivní a smích a doje, když se mám jako dojmout, nebo co mě dojme, ty hele, já jsem ti dojatá úplně z reklamy na YouTube, prostě hned, jo, já brečím, ale jakože to je krásný, ale jako co se týče smutných a negativních emocí, ono se říká, že nejsou pozitivní a negativní emoce, tak ty si myslím, že umím nějakým způsobem, umím je určitě prožít, ale snažím se, vlastně mě já moc nebrečím. Zaklepat. Když jsem hodně smutná nebo hodně naštvaná, tak se vždycky snažím na to podívat, to by se jako jo muselo dít, abych se rozbrečela. Protože ty slzy, možná, že mě nějakým způsobem čistěj, ale já to tak moc nevnímám, mě spíš zaslepěj a já nedokážu jasně uvažovat, jak vyřešit tenhle problém nebo jak se postavit k té dané situaci. Jo? Proto se tomu jinak je krásný brečet a jak radostí, tak smutkem, je to důležitý. Jenom říkám, jaká jsem, aby si jako trošku tušila. Takže když mi přijde nějaký panický atak, že nemůžu dýchat, tak si připadám opravdu divně, jako že nejsem to já. A hlavně to jako nechci zažívat a víš, a teď se podíváš do kalendáře a řekneš si, takže zítra touhle dobou tady nebudu zase moc dýchat, víš? A to je věc, která mi fakt vadí, takže nevím, co s tím mám dělat. Doktorka samozřejmě mi říká, tak si vem léky, že? Nebo antikoncepci, nebo právě nějaké prášky na bolest a to je to, co já nechci. Tak by mě zajímalo, jestli si myslíte, že jako, no tak když nechceš, no tak nechtěj, tak si trp, jo? A nebo jestli je nějaká možnost. Slyšela jsem, že akupunktura je dobrá, ale třeba když jsem měla utržený sval, tak jsem chodila na akupunkturu a protože jsem byla donucená sponzorama, že musím na ní chodit. A já jsem nechtěla. Takže jsem tam trpěla 20 minut, ještě ona přišla, kdo mi tam napíchala ty jehly do té nohy, něco mi tam dá nějaký uhlík a ještě mi do toho cvrnkla, abych jako jo o tom věděla. A já a ona jako no, ať se to pořádně rozproudí. A já tam byla celou dobu ve stresu. A tím pádem mi to nepomohlo. Takže jakýkoliv jehly, tohle, to ne. Takže akupunktura já ne. Jestli vás něco napadá, co byste mi doporučili, jestli vám něco funguje. Co mi to zlepšuje, tak jak říkám, horká sprcha. Ta termolahev plyšová pomáhá, prostě jakýkoliv teplo, to jo. Ale na tyhle ty záchvaty, že nemůžu dýchat a člověk nemůže spát, jsi strašně unavená, ale nemůžeš spát, protože máš ty křeče a tak, tak nějaký třeba bylinky nebo něco, jako kdybyste mi třeba řekli, no tak si budeš brát třeba týden předtím, budeš jíst banány nebo co, tak bych byla hrozně vděčná. Mám ještě čaj, lafé, myslím, ale něco bych vám ukazovala, protože opět je příjemný, zřejmě něco dělá, rozhodně nepomáhá tak, aby to stálo za zmínku, no. Takže fakt nevím. Červený jetel, vlastně mamka brala na přechod, tak ten beru. Tak ten si myslím, že to malinko zjemní, když ho beru včas, třeba 2-3 dny dopředu, což jako vzpomínci, že jo. Cvičení podle paní Mojžíšové, jak mi doporučila moje klientka, kamarádka Evička Prášková, výborná fyzioterapeutka, tak to nezvládnu, protože já když to jdu cvičit, tak možná, že bych to měla cvičit celý měsíc, ale já opravdu, když jdu cvičit, což se snažím aspoň tyhle ty cviky dělat, tak třeba 3x-4x v týdnu si myslím, že je dost. Stejně to nestačí. Takže a když už potom tu bolest mám, tak ji rozhodně nedokážu rozpohybovat, protože opravdu se plazím po zemi. Jo? Takže taky nepomohlo. No, takže pomáhají mi tyhle ty teplý věci a to. Já jsem si myslela, že to je jako nějaká, no ženský, to se tak říká, že jo, no ženský jsou nepříjemný, když to má. A já jsem říkala, ale já nejsem nepříjemná. A pak jsem zjistila, že možná jako jsem nepříjemná dost. A čím dál tím jako víc si to uvědomuju. A když si to člověk uvědomí, tak už to je první jako úleva vlastně. Že může říct, hele, já se teďka budu nepříjemná, takže Maty úplně, aha. A vyloženě, když jsem mu to jako řekla, že takovýhle problém je, protože on mě zatím viděl jenom chodí po čtyřech, že jo, tak vždycky, ježiš, co bych ti tak miláčku, tak já tě povodnesu někam nebo něco, ale já jsem vždycky, no šahli na mě. A tak je hodnej, že tyhle ty nálady a ty hormony zpracovává způsobem, je mi líto, že cítíš bolest, jo, že to není, je to určitě hrozně fajn.
že mám někoho, kdo to respektuje, kdo se to snaží jakoby pochopit, to už je hodně pomáhá. Ale v tomhle jsem opravdu v pasti. Fakt nevím. Nevím, jak to řešit. Vadí mi to, protože mě to úplně zastaví. Mě by nevadilo si říct, já totiž na ten týden si nic neplánuju, na první tři dny vždycky vůbec nic, a když se přepočítám nebo zapomenu, tak to jdu zrušit. Jo, to už vím, že nechci na sebe klást žádný tlak. Ale fakt, ale nevím, co by mě udrželo třeba ve spánku ten první, tu první noc nebo první dvě noci. Usnu na dvě hodiny, probudím se, bolí. Jo, tak jestli vás baví moje vlogy a jestli jsem vám někdy s něčím pomohla, tak bych by si věděla, samozřejmě nikdo nic negooglete, pro boha, nechci komu brát čas, jo. Ale kdybyste náhodou o tom slyšeli třeba kamarádka, jí banány například, tak budu samozřejmě hrozně moc ráda. Tak, já jsem se vzbudila z krásného šlofíka, vlasy už mám umytý, ale pořád mě ještě neuschly. Důležitý je, když schnou ty vlasy, tak aby nebyly v nějakém ručníku, nebo tak, aby se nezapařila ta pokožka té hlavy. A já jsem si říkala, že než vyrazíme na rande, takže bychom spolu mohli udělat ten věnec na ty dveře. Tamhle. Co? OK. Tak. Takže když si vezmu tady ty velký větvičky, ty na štípu, takhle naskládám takhle a zase to udělám tak jako doleva. A k tomu přeložím tyhle msty, no a pak do toho budu teprve dávat ty červený věci. A nechám ho asi takhle slaměný zase z nějaký části, přidám k tomu mašli. No, nějakou mašli vybereme, až to bude hotový. Chci si to nechat dlouhý, aby si to měl jakoby za co chytat, že jo? Když to štípneš tady takhle u toho, tak to nebude úplně dobrý. Takže si to všechno nejdřív rozdělám. Tak, tohle je zatím teda finální výsledek. Přemýšlím, jestli ho nenechám takhle. Necháme ho takhle? Co myslíš? Já se podívám na ty mašle. Tak co myslíme? Kterou bychom tam dali? Jako na jednu stranu je zimní, takže já si myslím, že bez mašle by klidně mohl být, jo? A na druhou stranu, tady máme tohleto, že jo? Takže... Tak co bychom k tomu dali? Zdá strašně líbě jakoby všechny, ale půjdeme vyřazovat svým způsobem. Ty kostičkovaný ne. Nebo jo? Ne, to je jiná zelená. Ne, není to slavnostní. Tak bych tam zase dala toho, no. Teď na mě určitě někdo z vás křičí, dej tam tu a teď kterou, teda já tě neslyším. No, co? A nebo to udělat z týhletý? To bude hezký. Jenomže to není slavnostní, já bych dala tohle. Přece jen vstup do našeho domu je slavnostní. Velká sláva tady. Dáme tohle, ta je pěkná. Pěkná, dáme tohle. Tadá! Co říkáte? Co si o tom myslíme? Můžeme to takhle nechat? Já to ještě neviděla pořádně. Poprosíme Matyho, aby nám ho pověsil. Jo. Easy peasy. Ježíš, já bych tam... Ještě budu dělat jeden věnec, ještě minimálně jeden, ještě budu dělat na... Tenhle ten adventní, že jo? Takže my s Matem vyrážíme na horkou čokoládu do centra. Já mám na sobě tuhle tu úžasnou sukni, kterou úplně zbožňuju. Je to tady takhle překládaná. Pod tím mám svoje úžasné kozačky, já nevím, jestli je to vůbec vidět. A pod tím
Mám jezdecký legín Equimane, protože je v nich teplo. Svetr, pod tím mám takový tričko, který je úplně, prostě vůbec ho necítíš, ale fakt zahřeje. Vůbec nevím, odkud, já vím, že mají nějaký v Intimissimi, možná, že je to Intimissimi, já teď fakt ne. A pod tím mám ještě tílko. A ještě budu mít. A ještě si vezmu kulíška. A tady ty bílý palčáčky. No, koukám, že z toho něco leze. To jsou ty nový, jo? To jsem měla jednou. Kousla mě do toho rozára a už je to zase jak to. A tady na mě už čeká, gumičku si musím vzít, a tady už na mě čeká čistý pížo, odkud je strašně příjemný, čefenko. Strašně teploučký, příjemný, takže až se vrátíme, tak mám na sebe takovýhle lištičky si vezmu, se zahuhňám hezky.